Tak jo, tak já vás tady vítám. My jsme si připravili přednášky na Drátujeme IoT. Jsme tady tři, všichni pocházíme z Baslírny v Praze, což je elektromechanická dílna, která funguje pod záštitou klubu Silicon Hill. Fungujeme na Stradovských kolejích, máme tam v suterénu takový kutloch, kde máme mechanickou část, máme tam elektrickou část, máme tam 3D tiskárnu a máme tam část, kde máme v podstatě vývoj desky a pružního spoje. Ta fotka, která tam je, tak ta je, když jsme se čerstvě přestěhovali do té místnosti, většinou tam takhle uklizeno není a teďka tam je asi víc přístrojů. Fungujeme od pondělí do čtvrtka, vždycky od 8 hodin tam je jeden správce, který těm lidem pomáhá, který řeší s nimi problémy a který snaží dovést do nějakého cíle. Mimo ty elektronické dílny máme, pořádáme Baslířské středy, což je série takových přednášek, kam chodí lidé z praxe, ty jsou nahrávané, najdete to na YouTube, a účastníme se různých konferencí, kde máme stánky a případně přednášíme. Tak jo, Drátujeme IoT, jako každá správná marketingová přednáška musí mít nějaký problém, proč jsme vůbec se do toho pustili a co od toho očekáváme. Internet of Things, to things na konci znamená věci. V Baslírně máme spoustu věcí, které se snažíme nějakým způsobem spojit. Mají různé API, ať je to REST, ať je to UART, ať je to Wi-Fi. Rozhodli jsme se, že bychom chtěli ty zařízení, které tam máme, nějakým způsobem standardizovat a spojit, aby mohli komunikovat dohromady a navzájem. Ideálně jsme hledali nějakou komplexní platformu. Ty komerční platformy jsou buď moc drahý, nebo toho moc neumějí, nebo si je nemůžeme rozjet sami. Tak. Jako první věc byla otázka vyřešit komunikaci. Jak donutit všechny ty zařízení, aby spolu komunikovali, aby si předávali informace. Ten cíl tam byl, aby ta komunikace byla datově nenáročná, aby byla jednoduchá, aby jsme nemuseli psát dlouhý řádky kódu pro každý typ zařízení a aby byla nenáročná na zdroje, protože chceme, aby komunikovali zařízení, ať to je nějaký AVRkový procesor, který má 8 bitů, ať je to zařízení, co běží přes Wi-Fi, nebo ať je to nějaký x86-kový počítač, který bude posílat informace. Takže chceme něco, co bude ideální tak, aby fungovalo pro všechny tady ty zařízení bez nějaký větší práce. Když budeme mít řešenou komunikaci, tak chceme, aby ty zařízení spolu nějakým způsobem integrovaly, aby jsme je mohli nastavovat, aby jsme je mohli integrovat a orchestrovat. Chtěli jsme to zase opět jednoduše, aby jsme zase nemuseli psát dlouhý řádky kódu a pořád platí, že se tam objevují jak ty jednoduché, tak ty složitý zařízení. A aby to bylo zase bez nějaké velké námahy. Když už budeme mít teda hotovou orchestraci i tu komunikaci mezi sebou, tak už zbývá jenom to, aby jsme to někam logovali a aby jsme si drželi historii. Aby jsme se mohli koukat na to, co se s tím zařízením dělo před nějakou událostí, když tam kleslo napětí, když se změnila teplota, nebo se otevřely v místnosti třeba dveře. Jo, a dělat si nějakou historii a logovat to už není zase nějaká extra práce navíc. Tak jo, řešení. Tak, myslím si platformu, kde používáme MQTT, který používáme k tomu, aby jsme si vystavili nějaký protokol a spolu, ten s těmi zařízeními komunikoval. Využíváme Node-RED, který dělá tu integraci a celý to ukládáme do Influxu a zobrazujeme v Grafaně. Já budu mít tu část o tom Influxu, o té Grafaně, kluci potom budou mít MQTT s Moskvítem a Node-RED. Takže budou následovat po mně. Tak, InfluxDB a Grafana. Já nevím, mám to rozdělené tak, že 20 minut řeknu úvod o těch technologiích a dalších 20 minut si pak můžeme ukázat, jak se s tím pracuje. Zná to tady nikdo, nebo abych věděl aspoň, jak se nějak orientovat, jestli tady zná Influx někdo, nebo Grafanu? Jeden člověk, dva. Že s tím děláte nějak jako na produkci, nebo jenom si s tím hrajete? Jo, hrajeme. Tak jo. InfluxDB je to time series databáze, je to v podstatě něco jako RDTool, ale je to na steroidech. Je to psaný celý v goučku. Slouží to k tomu, aby jsme si zapsali nějaký časový razítko a k tomu přidali pár dat. Používá se to k tomu, aby jsme zapisovali informace o senzorech, o aplikačních metrikách, o metrikách stroje. Ta databáze, tím, že je jednoúčelová, tak má obrovský výkon. Ona si sama dělá kompresy
a tím, že se ukládá podle časových znamí, jako razítek, tak v podstatě tam ten autor nemusel nic moc extra vymýšlet. Ve skutečnosti je to trošku jinak, ale furt se zaměřuje na tu jednu věc. Je to NoSQL databáze, to znamená, že není relační, neběží v transakcích, což je dobrý, protože je to rychlejší, horší to, že můžeme ty data ztrácet, ale nepamatuju si, že bychom ztráceli nějaké obrovské množství dat. Používá to ke komunikaci, to používá API. To API se používá tak, že se přesto rozleze i přes web. A nebo máte CLIčko, Influxy, což je nějaká binárka, kterou tam má předinstalovanou, ale to používá úplně stejně API jako to, jako ten web. Případně se dá nastavit jako UDP komunikace někde na pozadí. Dotazování je skoro podobný jako ve standardním SQLku, takže to má SQL-like query, pak si ukážeme. Tak, instalace. Instalace je jednoduchá. Instalovat to můžeme buď z balíku, podporují skoro všechny distribuce, a nebo my to používáme tak, že to instalujeme z Dockeru, z Docker Hubu. Má to jeden takový hlavní konfigurační soubor, InfluxDB.conf, který nastavuje obrovské množství parametrů, jsou tam například timeouty, je tam nastavení cacheování, retenčních politik, logování, komprese dat, adresáře, je tam obrovské množství různých parametrů. Tady máme úryvek z Docker Compose fileu, který používáme, takže budeme instalovat Influx, který stahujeme z Docker Hubu, je to image InfluxDB, je to poslední verze teda. Nastavujeme tam dva různé porty, 8086 je standardní port pro komunikaci pro SAPI a 8083 je kvůli admin konzoli. Tam dole nastavuji prostředí, že chci to admin konzoli zapnout, protože od asi předposlední verze už je deprecated, takže se nemá používat, ale furt jde zapnout, tak ji aspoň ukážu. Mapuju tam jeden disk, který se bude starat o tu persistentní část, kde se budou ukládat data, aby když tam něco nacpeme a znovu to z toho Dockeru nastartujeme, tak aby jsme už ty metriky nestratili, protože Docker nezachovává věci. Tak. Tady je ten rozdíl, jakoby, já nevím, asi všichni SQLko budeme znát, tak ten hlavní rozdíl mezi tím SQLkem a tím InfluxDB je to, že se tam místo tabulek používají datastory. Ta tabulka, která je v Influxu, nemá žádný schéma. To znamená, že když tam naspíme nějakou hodnotu, tak v SQLku bychom v podstatě měli, že co záznam, to může mít několik různých sloupců. Jo, takže ta levá část, to je standardní SQLko, máme tam nějaký sloupec Park ID, ten je indexovaný, je tam sloupec Planet, ten je taky indexovaný, je tam Time, což je časový razítko, a je tam sloupec Food Ships, což jsou nějaký data, které nejsou indexované, podle kterých nehledáme. Alternativa na interpretace v tom Influxu je taková, že celá ta tabulka se jmenuje Foodships, neříkáme tomu tabulka, tím, že nemá schéma, říkáme tomu datastore. V Influxu se pro indexy používají tagy, takže každému tomu záznamu můžeme dát několik různých tagů, podle kterých pak můžeme hledat. Tady ty tagy jsou indexovaný, nebo indexovaný, a ukládají metadata o tom záznamu, takže podle nich potom hledáme, je to rychlý. Používáme tam time, což je ten Unixový timestamp, a používáme tam ty hodnoty jako foodships, které nejsou indexované, jsou to normální fieldy. Ten timestamp si můžeme jako v SQLkové databázi představit jako hodnotu, což je, která je primárním klíčem v té tabulce. Tak, ještě radši pro jistotu jednou. Tabulka se v Influxu řekne datastore, nemá schéma. Jméno té tabulky se říká measurement, což je v podstatě ta hodnota, kterou tam vkládáme, podle které potom hledáme. Sloupec, který není indexovaný, je field, což jsou ty hodnoty, které tam strkáme. Sloupec s indexem jsou tagy, těch tagů tam může být několik. A Linux to je date, což je primární klíč pro tu tabulku, je timestamp. Potom tam jsou další věci, jako retenční politiky třeba, které se starají o nějaké zálohování a případně mazání. A Influx má ještě continuous queries, což jsou v podstatě něco jako procedury v standardní databázi, které se pouštějí opakovaně v nějaký čas. Tak. Když chceme do Influxu něco zapsat, tak musíme dodržovat nějaký protokol. Ten protokol se jmenuje line protokol, je celkem jednoduchý, ale musíme ho stejně dodržovat. Je to tam popsaný, takže když něco skládáme jako záznam, tak tam dáváme measurement,
což je tady v tom případě počasí, ten tam musí být vždycky, je povinný. Ale vždycky tam bude jenom jeden, což je název té tabulky vesměs. Dáváme tam tagy, ty tagy tam být nemusí, takže buď to můžeme uložit bez tag, bez tagu, nebo jich tam můžeme uložit nějaký množství. To množství těch tagů, kolik ten jeden záznam může mít, si nastavujeme v tom konfigu. Není asi dobrý tam dávat, já nevím, nějakých třeba 1000 tagů, protože už to pak asi nebude úplně optimální. Je tam field set, což jsou ty hodnoty, které tam vkládáme. Ta hodnota vždycky musí být aspoň jedna, a nebo musí být rovná tomu množství těch tagů. A jako poslední tam strkáme timestamp. Ten timestamp tam být nemusí, ve chvíli, kdy ho do toho insertu nevložíte, tak se tam vyplní timestamp toho Unixového stroje, takže se dá jako funkce now. Takže se nemusí vyplňovat, ale vyplní se sám, takže se ve skutečnosti musí vyplňovat. Což je klíč pro celé to hledání. Tak. Když máme nějaký data v té tabulce, já jsem se tam dovolil použít tu interpretaci té tabulky, kterou jsem měl předtím, tak to dotazování je dost podobný SQLku. Oni tomu říkají InfluxQL, jako query language. Je tam v podstatě nějaké selektování, stejně tak, jak znáte z SQLka, takže vyberete nějaké hodnoty z tabulky nebo tady v measurementu, a která splňuje nějaké podmínky. To where tam být nemusí, není to tak striktní jako SQLko. Můžeme vybírat podle času, je tam použitá funkce now, což znamená v podstatě sysdate. Můžeme tam vytvářet databáze, nebo spíš data story, takže vytvoříme nějakou databázi, do které budeme dávat hodnoty. Vždycky, když tu databázi vytvoříme a chceme ji nějakým způsobem použít, tak musíme dát před to, než začneme vůbec vytahovat ty data z té tabulky, tak musíme dávat use, jakože chceme použít tenhle data store, z kterého budeme teďka vytahovat data. No. Stejně jako SQL, to má spoustu agregačních funkcí, jako minimum, maximum, počet, derivace, group by a ostatní DML-kové operace, které známe z SQL. Tak, dotazování přes to webové API, defaultně teda běží na 86. To používá tady to celíčko, to si pak ukážeme. Zapisujeme normálně přes post, čteme přes get. Jsou tam endpointy, query a write. A těm předkládáme potom nějaký parametry, jako třeba jméno databáze a informaci, kterou chceme vypsat. Používá se tam teda line protokol, ten jsme si popsali. Vlastně na něm už není nic dalšího, co by tam mělo být jako povinného. Do té databáze můžeme zapisovat hromadně. Ve chvíli, kdy chceme zapisovat hromadně, tak je dobrý použít nějaký dávkový soubor, kde si nastrkáme ty measurementy, pak se taky ukážeme. Je to lepší použít takhle, než si postupně vytahovat všechny data z nějaký, podle nějaké iterace, protože ve chvíli, kdy tam strkáme celý ten velký soubor, tak on si nad tím sám udělá kompresi a sám se postará o to, aby tam za co nejlepších podmínek vlezl. To HTTP má celkem popsaný stavový kódy, který se vrací, nemusíte se bát, že se vám vrátí nějaká obrovská výjimka, jak v Javě. Ty stavové kódy mají pěkně popsané v dokumentaci a defaultně se vrací, když si to něco vytahujeme, tak se vrací JSON, ale ten formát toho vracení si můžeme přes parametr formát změnit. Může se vracet text, může se vracet CSV, může se vracet JSON, na to, jak formátovaný, neformátovaný nebo serializovaný. Tak, tady je teda používání toho API, když chceme do toho něco zapsat. Tady se používá curl, kde se zavolá ten endpoint write, dá se tam jméno té databáze a strčí se tam podle toho line protokolu nějaký záznam. Ten druhý řádek je, kde strkáme ten dávkový soubor, který má pod sebou strčí measurementy. A ten další řádek je čtení z toho influxu. Je tam parametr pretty true, což znamená pretty printed JSON. Tady ten flag by se neměl používat v případě, že zase budete vytahovat velký data, protože on ten JSON se snaží naformátovat a zase pro tu databázi není úplně optimální, aby si tahal obrovský množství dat a ještě u toho formátoval. Takže je to dobrý, když chcete vytáhnout nějaký jeden záznam třeba. Tak.
Tak jo, přejdeme teda na Grafanu. Grafana je teda taky webová aplikace, je psaná stejně jako Influx v Goučku. Používá se teda na vizualizaci dat, je to takový, to říkáme, kukátko do databáze. Ta Grafana má něco přes 30 predefinovaných data sourceů, který můžete rovnou použít bez toho, aniž byste museli něco dopisovat nebo dopisat nějaký plugin. Má samozřejmě pro Influx, Graphite, Elasticsearch, Search, Kibana a spoustu dalších. Používá se tam SQLite na správu uživatelů. Má to celkem rozumný no, pěkný GUIčko, v kterém se dají graficky vybírat ty záznamy, které chcete, nemusíte tam jako složitě dopisovat nějaký query. Má spoustu rozšiřujících modelů, ta Grafana funguje chvíli, ale za tu chvilku si udělala obrovskou komunitu. Má teda superovou dokumentaci, stejně jako Influx. A přibývá tam každý den několik pluginů, který se dají použít na správu datasourceů, na nějaký management uživatelů, který modifikují ty UI, který tam je. Instalace zase podobná jako na Influxu. Hlavní konfigurační soubor je Grafana jiný, zase tam dá nastavit skoro stejné věci jako v tom Influxu. Ale tady se nastavuje třeba logování, nastavuje se tam SSL-ko, přístupy uživatelů k té Grafaně. Balíky zase podporují skoro všechny distribuce a my zase používáme compose file z Docker Hubu z nodu Grafana Grafana, což je jejich oficiální Docker file. V té konfiguraci máme daný teda Docker file, který stahujeme, image, port 3000 je port pro ten web, pro to GUIčko a i pro API. A to environment, který tam nastavuju, je jenom endpoint, abych nemusel, nebo v podstatě proxy, reverzní dávám na proxy, abych nemusel líst na tu Grafanu přes adresu. Tak, tady nějaký krátký screenshot z té Grafany. Zase dá se tam dělat spousta věcí, řízení uživatelů, dají se tam nastavovat grafy, dají se tam nastavovat countery, teďka v nové verzi to umí thresholdy a alerty, dají se tam nastavit anotace, v případě nějaké události si tam uděláte flag o tom, že se něco stalo, abyste mohli zase na ten graf dál koukat. Teďka nově tam jsou ještě heatmapy. Má to různé agregační a matematické funkce, taky jak známe ze SQLka. To alertování, které tam je od poslední verze, má vystavený API, přes který můžete komunikovat, takže si buď ty alerty někam posílat, nebo na ně nějakým způsobem reagovat. A když se chcete podívat, co všechno ta Grafana dokáže využít, tak oni mají otevřený live demo, který je aktualizovaný, který můžete si dělat v podstatě, co chcete, ono se vždycky v noci přepíše. A hlavně tam mají vidět všechny věci, které, jak se správně používají. Tak, teďka teda nějaký demo, který samozřejmě nebude fungovat, jako to je normálně zvykem. Tak. Tak. Tak jo. Mám teda tady připravený nějaký compose file, s kterým já teďka vystartuju. Ještě jde to vidět, jde to přečíst? Nejde. A než si s tím něco udělám, teda. Tak já to zkusím trošku zvětšit. Teďka už to jde přečíst? Jo, super. Tak jo, je tady teda připraven nějaký compose file. Používáme teda Docker Compose, on se stará o to, aby startoval všechny kontejnery, které mají na sobě nějaké závislosti. Takže tady ten Compose file jsme připravili. Já si teda tady dovolím vystartovat to prostředí. Compose, up. Tak. Teďka se mi teda, já už mám připravený v repozitáři ty balíky, které chci použít. Takže vystartovala jak Grafana, tak Influx. Vypadá to, že bez žádných problémů. Tak. Můžeme vlíst teda na web. Tak.
Tady máme teda vystartovanou Grafanu. Tak. Tady máme vystavený ten admin interface toho Influxu, který už se teda nepoužívá, ale já jsem ho vystartoval, abych ho aspoň ukázal. Tím, že tam mám nastavený nějaký defaultní uživatel, což je admin bez hesla, tak mě to rovnou i přihlásilo. Mám tady vytvořený teda tři datasourcy. Jeden se jmenuje internal. Ten internal datasource je takový, který používá ten Influx na začátku, který se tam předinstaluje, nastrká tam tabulky a drží si tam nějaký statistiky o běhu toho Influxu. Takže systémové statistiky, jaký má odezvy, kolik tam je dat a další věci. Plus tady mám nějaký datasource, který jsem si testoval. Je tady tlačítko Write data. Takhle. Plus odkaz na dokumentaci. Tady jsou nějaké jednoduché příklady toho, abyste nemuseli líst někam do nějaké dokumentace a mohli to rovnou použít. Takže to je třeba show databases. Enter. Ukáže to databáze, který tam zrovna máme, což je tady nahoře. Když dám tady generate query URL, tak se mi vygeneruje to volání, který to přeprovolalo skrze to API. Je tady, já nevím, show measurements, což jsou hodnoty v těch tabulkách, nebo v těch datastorech. Tady jsem zrovna připojen na databázi internal, když si vlezu do nějakého jiného datastoru, tam zase ukázat hodnoty, tak tam mám jenom jednu hodnotu napětí, což jsou strčení nějaký data. A vesměs nic jiného to neumí. Jenom je to takový pomocný tool. Do toho Influxu se dá přihlásit i přes CLIčko. Když si lokálně stáhnete ten balík toho Influxu, tak se vám stáhne binárka. Když tu binárku otevřete, tak se defaultně napojí s uživatelem admin. Napojí se na localhost na 8086, kde je vystřelený to API pro ten Influx a napíše to verzi. Teďka v podstatě můžu dělat úplně to stejné, co jsem dělal v tom admin interfejsu. Takže musím ukázat show. Zase vypsalo mi to databáze. Když si tu databázi použít a hledat nad ní, tak do ní vlezu, dám use, třeba senzory. Tak, napsal mi to, že používám tu databázi a zase můžu hledat v ní, takže si můžu ukázat třeba measurementy, což jsou v podstatě tabulky. Tak. Stejně jako tam, máme tady jenom jediný záznam napětí. Tak. Když si chceme do té tabulky něco přidat, tak vytvoříme tady nějaký datasource, který bude prázdný. Pojmenujeme ho třeba OSS Weekend. Ne database. Tak, OSS Weekend. Máme teda vytvořený nějaký datastore. Use OSS Weekend. Tak, teď jsme v něm napojený a můžeme používat zase standardní příkazy. Takže do toho budeme chtít vložit nějaký záznam. Ten záznam musí být zase podle toho line protokolu. Já už tady mám nějaký připravený. Takže jo. Vkládáme nějaký záznam, takže dáváme insert. Chceme to pojmenovat jako teplotu, protože ta celá tabulka se bude jmenovat teplota, budeme v tom chtít měřit teploty. Jako tagy, podle kterých potom budeme hledat, si dám senzor, bude to třeba první senzor a další tag bude location, že ten senzor je umístěný v Bratislavě. Tak tady máme buď value nebo temp, tak temp je 67 stupňů. Takže teďka vkládáme záznam do measurementu teplota, kde si budeme ukládat teploty ze všech senzorů ve všech lokacích. Bude to z prvního senzoru teda, bude ten senzor umístěný v Bratislavě a teďka aktuální hodnota bude 67 stupňů. Za tady to bych mohl vložit ještě ten timestamp, když ho tam nevložím, tak se tam strčí ten, který je teďka odbouchnu, takže systémový timestamp toho stroje. Nahoře, jak mám rozdělit ten kontejner, tak to napsalo, že to správně přijalo a uložilo ten záznam. Tak, když tady udělám zase show all from. Teplota. Pardon. Tak. Teď máme teda vloženou teplotu, vytahujeme si jenom teplotu s tím Unixovým timestampem. Ten Unixový timestamp je by default uložený v nanosekundách, ale to rozlišení si můžete nastavit zase v té konfiguraci. Tak.
přidám tady všechno. Tak se mi ukáže zase ten záznam, kde je teda primární klíč. Timestamp, lokace v Bratislavě, senzor 1, teplota 67 stupňů. Zase to můžeme hledat from teplota, where. Location rovná se Bratislava. Tak zase to, máme tam jenom jeden záznam, který je uložený v Bratislavě, ale je to zase nějaká omezující, no vymezující funkce. Tak když tam nastrkáme víc záznamů, máme tady 65, 66, 87, 97, tak máme tady Praha, Brno a stejně do toho, úplně do toho stejného datastoru můžeme uložit tím, že nemá žádný schéma, tak si přidáme další tag. Ten tag bude třeba technology zrovna ESPčko třeba. Že tady ten senzor používá ESPčko pro měření dat. Tak, když si vypíšeme teda všechny záznamy, které tam máme, tak tady vidíme, že tady máme uložený tagy, teda zase časový razítka, což je vložení toho záznamu. Máme tam všechny, které jsou z Bratislavy, z Prahy, z Brna. Máme tam vždycky senzor 1. A tím, že to je bez schématu, tak jsem tam strčil další tag jenom pro ten jeden záznam, kde říkám, že to měřím z ESPčka. Což vám potom kluci budou ukazovat. A máme tady nastavené různé teploty. No. Teďka tady mám teda pár záznamů. Tady těch pár záznamů si zkusíme naimportit do Grafany a zobrazit si je tam. Tak, vlezeme si teda do Grafany. Když si prvně nainstalujete Grafanu, tak tam máte nějaký krátký průvodce, který vás tím provede. Já už to mám všechno proklikaný. Nahoře je konfigurační menu. Jsem přihlášen jako admin, protože to je účet, který si vytvořil při založení té Grafany. Jsou tady dashboardy. Ty dashboardy můžete různě omezovat pro různé uživatele. Je tady nově ta záložka alerting, kde se nastavují alerty a definuje se to APIčko. Jsou tady datasource, kam jsme připojení, různé pluginy a nějaká admin konzole, kde se ukazují servery statistiky o tom běhu. Tak, jdeme na datasource, já tady ten smažu. Vytvoříme si nový datasource. Tak, vytvoříme novej. Bude to datasource, který bude koukat do Influxu. To je jenom název, ten si můžeme dát, jaký chcem. Chceme teda používat InfluxDB, což nám ulehčí tu práci, že budeme moct použít už ten protokol, který je předefinovaný. URL je localhost plus port k tomu APIčku, protože to přes API. Tady nastavujeme, jestli chceme líst přes proxinu, nebo jestli chceme líst napřímo po backendu toho stroje. Ten přímý přístup je lepší, protože to je přes UDPko, je to rychlejší. Tak. Máme tam data store z teplota, který jsme si vytvořili, a user admin. Přidáme. Tak. No. Jo, aha, pardon. Takhle. Tak, my jsme si vytvořili OSS Weekend. Tak. Datastore se teda úspěšně přidán. Tak a my ho teďka můžeme použít. Takže jdeme na dashboardy, vytvoříme si nějaký nový dashboard. Tady nahoře máme teda možnosti, co ten dashboard může obsahovat, jestli to jsou grafy, jsou to nějaký single staty, kde chceme třeba měřit jenom jednu hodnotu, která je maximální za nějaký čas. Můžeme tam dát tabulky, textový pole, teďka nově heatmapy, list alertovací, různý pluginy a nějaký předdefinovaný dashboardy. Že my chceme teďka přidat graf. Když si přidáte graf, tak tam je defaultně nějaký uložený v těch systémových tabulkách nějaký hodnoty, tak aby to jako nevypadalo hnusně. My budeme chtít editovat, protože nechceme použít ten defaultní. Tak. Máme tady vytvořený ten datasource, který jsme si vytvořili, ten se jmenuje Influx. Tak.
Teďka tady máme teda meníčko, přes který můžeme naklikat tu query, kterou chceme použít a bude zobrazovat ten graf. Buď to můžeme naklikat, nebo tady se dá to výučko přepnout na edit mode, kde můžeme přímo napsat tu query, kterou chceme. Záleží asi na tom, jak to komu vyhovuje. Já to ukážu teda v tom edit modu. Tak chceme teda vybírat. Chceme vybírat z measurementu teplota, protože chceme číst teploty. Kde? Třeba location je Bratislava. Tak chceme číst teplotu a jejich průměr. Nám se dá. Ne. Tak. Tak teď by tady měla být, ale není tady. Teplota, Bratislava. No. On tam je možná tak málo záznamů, že nám to neukáže. Tak jo, je tady. Je tady, ale je tam toho fakt málo, tak si naimportíme file. Tak takhle to je jednoduše přidat teda, ale tím, že tam je málo záznamů, tak je to na prd. Tak já tady mám předefinovaný nějaký file. Tady si to z toho vylezu. Tak a mám tady takovýhle file. V tom fileu teda mám přidaný už hodnoty, aby jsme si tady mohli ukázat nějaký reálný graf a nejenom to, co tam máme. Je tam teda, je to, co jsou reální data, který měřil Adam asi někdy předevčírem, kdy vzal tohle z toho ESPčko, což je deska, kterou jsme dělali, do toho strčil baterky a sledoval, jak klesá napětí za nějaký čas. Takže nevím, jestli nám to vydrželo asi 10 hodin a pak to umřelo. Ale na tom Wi-Fi. Takže to je docela dobrý. Tak, takže Adam tam hlídal napětí, hledal to teda na baterkách, měřil to v Praze a tady je ta samotná hodnota toho napětí, kterou přečetl přes ADCčko. Plus timestamp, kdy to četl. Tak. Když máme připravený takový file, tady ten má zhruba asi 2000 řádků, tak můžeme to udělat tak, že si budeme iterovat přes každý ten řádek a vkládat to tam přes to APIčko, ale Influx proto má možnost vložit dávku. Takže já už tady mám připravený. Tak, vlezeme si teda do Influxu. Vytvoříme tady zase nějaký datastore. Napětí Praha třeba. Jo, pardon. Praha. Tak, máme teda vytvořený nějaký database. Tak. Ale. Tak, tady mám připravený teda příkaz, přes který tam nacpeme. Vezmeme se do té složky, kde mám uložený ten file. Tak. Budeme tam teda spát přes post. Budeme to posílat na to 8086. Databázi jsme si teďka vytvořili, že se jmenuje napětí Praha. A chceme tam strčit teda streamem soubor, který se jmenuje import baterky. Tak. Tak ten se tam vležel, vrátilo se nám teda 204, což asi znamená, že je to OK. Můžeme se tam vlíst a kouknout se na to. Zavřu si CLIčko. Použiju databázi napětí Praha. Select all from napětí. A máme tady všechny ty záznamy, co jsme tady uložili. Tak. Teďka vezmu zase do Grafany, abych se podíval, jak vypadá jejich graf. Vytvořím si tady ten dashboard, smažu. Nám stejně k ničemu. Ale. Tak, chceme teda zobrazit graf.
Tady máme ten úbytek napětí za nějaký 2 hodiny na těch baterkách. Můžeme si tam přidat další graf. Nemusí to být nutně graf, ale můžeme tam přidat třeba tu single statistiku. Tady přidáme řádek, chceme tady mít nějaký single stat. Si zeditujeme, vybíráme za statistický databáze, chceme napětí z Prahy a chceme třeba, tady to smažeme, a chceme, jakou měl maximální hodnotu za celou tu dobu, co jsme to měřili. Tak kdybychom to chtěli potom nějak víc sledovat, tak si řekneme třeba, že bychom chtěli, aby v případě, že to napětí klesne pod nějakou prahovou hranici, tak by to třeba mohlo změnit barvičku. Takže to označíme, je to nějakých 5,4 jako prahovou na hranici na stejně 5. A pohybuje se teda, že to oranžový. Můžeme si ještě za to zapnout třeba nějakou čáru, která nám bude zobrazovat ten průběh za nějaký ten čas, co jsme si tam vybrali. Tak. Tady to si ještě pojmenujeme jako napětí max. Máme uloženo. Stejně tak to můžeme udělat tady, když se zase přidáme influx data source, napětí v Praze a nebudeme tady chtít maximální, ale minimální hodnotu. A tady si můžeme třeba obarvit pozadí, který se bude mít. A minimální hodnota bude třeba 4. Tak. A zase tam můžeme zapnout čáru. No, takhle se tady potom ty metriky přidávat dál a dál, až podle toho, co se vám zrovna hodí. No na tom, jestli se teďka připojím k internetu, to nevím. Ne, tak nepřipojím. Tak když se otevřete tady ten odkaz, který jsem zmiňoval, tak tam budete mít možnost vidět ty možnosti, které ta grafana má. Tady máme jenom nějaké malé množství dat, jenom na ukázku.